Dobrý den, vítejte na investičním webu a mám tady vedle sebe Honzu Hajka z fondu Top Stocks. Ahoj. Ahoj, Petře. Honza sem chodí pravidelně, ale dneska vlastně ještě trošku vytěžím ještě na téma, na debatu, kterou jsme tady rozpoutali trošku investičním webu, což je aktivní versus pasivní správa. Ne, že bychom to řešili i spolu vlastně poprvé v životě, ale hodně se řeší nákladovost fondu, výkonnost, benchmarky. To všechno s tebou dneska asi proberem, protože to není žádné zakázané téma, ty prostě o tom hovoříš často na konferencích, takže nic nového, každopádně některé věci potřeba třeba upřesnit a investorům tady vlastně říct, jak to je, nebo pohled vlastně Honzy, jak vlastně vidí tu aktivní správu. No ale když jsi tady, tak samozřejmě nemůžu začít tím, co si myslíš, že se dneska děje na těch trzích, nebo jaký máš vlastně dojem, máme výsledkovou sezonu, to je vždycky hodně tvoje téma, tak jo. Jak to vnímáš vůbec, jakou máš náladu? No ona výsledková sezona je cena v tom, že ti přijde velká sada informací, že jo, a myslím si, že vlastně ta klíčová otázka, která letos před náma stojí, je, že když se podíváš vlastně to, co investoři očekávají, zejména v té druhé půlce, výrazné oživení ziskovosti, tak pokud jako tohle to vlastně nastane, tak ten trh je správně oceněný. Pokud k tomu nedojde, tak si myslím, že vlastně můžeme vidět jako horší výkonnost. Dokonce z mého pohledu možná ještě zajímavější otázka je, kterou já jako si říkám, že trošku v tom vidím rozpor, protože na jedné straně vlastně vidíš oživení marží, oživení ziskovosti v druhém pololetí a současně vlastně vidíš, že ten trh očekává, že Fed bude katovat. To znamená, že vlastně inflace tady rychle odstoupí. A z mého pohledu to jsou trošku jako dvě protichůdné věci a určitě jedna z těch dvou věcí nebude platit. No a myslím si, že teď vlastně během té výsledkové sezony vlastně všichni budeme koukat na to právě, kam nás tyhle ty informace vlastně nasměrují. Hmm. Jo, může se stát, že skutečně ty odhady jsou správně, ale pak si myslím, že podle mě s náma ta inflace zůstane trošku déle a Fed možná bude trochu déle vlastně na těch vyšších sazbách, což možná může být problém pro tu vysokou valuaci. No a ten druhý scénář je, že najednou jako začneme vidět, že se propadáme do recese a pak samozřejmě Fed, jako inflace spadne asi relativně rychle, a uvidíme ty katy, které vlastně někde v těch křivkách jsou naceněné. A z toho, co jsme doposud viděli v rámci výsledkové sezony, už jsou tam nějaké náznaky, jak to teda podle tebe dopadne, protože byly banky, které dopadly relativně dobře, ale teď ještě vlastně ty intenzivní víkendy jsou před námi, že jo? No, tak? No, vlastně dalo by se říct, že ten nejsilnější týden, nebo ještě vlastně ty dva následující týdny jsou to, kde vlastně odreportuje většina firem. Ale my už vlastně vidíme nějaké první příznaky a já vlastně ta věc, kterou sleduju, že se dívám jednak, co se odreportuje a jak se to vlastně v čase mění. Mám tady vlastně tu tabulku, co jsem ti dal, můžeme se klidně na ní podívat. A z mého pohledu jako vlastně musím říct, že když se člověk dívá, vlastně to, co já se dívám, je, že někde tady jsou odhady vždycky před začátkem výsledkové sezony. A pak to červené číslo je, okolik to dopadne lépe, ale současně se dívám vlastně i během té výsledkové sezony, co se děje s těma odhadama do příštích období. A my jsme tady vlastně prošli třema kvartálama, kde ty výsledky jednak už přestávaly tolik překonávat, ale hlavně vidíme vlastně, že vždycky vypadlo zhruba asi $10 z těch odhadů pro nejbližších 12 měsíců. No a teď najednou jako vlastně ten trh signalizuje, že tady jako vlastně by k tomuhle tomu nemělo docházet. Jo, my jsme teda tady ukazujeme. My jsme vlastně už tenhle ten sloupeček, tohle to teď začíná. Zatím se ty odhady moc nepohly, ale to je vlastně to, co já budu sledovat. A z mého pohledu myslím si, že zase asi je trošku agresivní předpokládat, že když jako ještě v té předchozí výsledkové sezóně se upsalo $10, že vlastně najednou uvidíme sezonu, kdy jako to číslo bude přibližně někde kolem toho, co se čekalo, ale vlastně tady ty odhady nepopadají vůbec. No. Což je trošku jako vlastně v tom trhu. Já si myslím, že ty odhady ještě stále půjdou dolů. A svým způsobem, jako možná bych řekl, že taková ta symptomatická společnost, možná je právě Tesla, že jo, teďkom ve středu reportovala. A vlastně ještě donedávna se Elon Musk vlastně tvářil, že oni nemají problém prostě profitabilita versus počet prodaných aut. No a teď se najednou ukazuje, že přece jenom tu profitabilitu začínají obětovávat, aby prodali ty auta, které vyrobí. Je vidět, že je tam přece jenom nějaký dopad vyšších úrokových sazeb, možná vlastně i toho, že
přece jenom ta modelová řada jejich je už trošku starší, možná by potřebovali přidat něco dalšího, ale je tam vlastně vidět ten efekt toho, že z mého pohledu u spousty firm já vidím, že jak kdyby investoři trošku očekávali, že jak kdyby ty firmy se dokázaly vymanit z ekonomického cyklu. Jo. A ten efekt toho zvyšování úrokových sazeb, růstu jako nákladů, dopadu na marži, přece jenom podle mě uvidíme. Sám jsem zvědavý vlastně, jak moc bude velký. Jo. A uvidíme to v těch příštích dvou týdnech. Ten růst těch technologických, těch big capů, jako si vysvětluješ jak? Ten začátek roku, protože velká volatilita, bankovní krize a najednou všichni se objevili v těch fangách nebo prostě v týhle těch sedmi největších jako heavyweight technologických společností, jako když to vypadá všechno růžově, nebo tak... No to je právě to, že jako investoři už mají pocit, že vlastně i ta vlna propouštění, že to je vlastně to, co potřebovali udělat, ale vlastně už jsme někde u toho cyklického dna a začínáme jako vlastně předpovídat, že dojde k oživení. A z mého pohledu tohle je vlastně ta největší otázka, jestli to skutečně bude takhle, jestli náhodou tahle ta první vlna není jenom první vlna a ještě možná za ní bude potřeba udělat další. Jak moc vlastně třeba to, co vidíme, nevím, byla společnost CD2TV, která je vlastně jeden z největších distributorů, ať už hardwareu nebo softwaru do počítačového světa. No a vlastně ten výhled, který oni dali, tak jednoznačně ukazuje na silné zpomalení tam. No a ta otázka je, bude to zpomalení trvat teď první kvartál, více kvartálů. A jasně, do určité míry jako je to logické, protože my vlastně tady vlastně vstupujeme po obdobích, řekněme, post-covid, kdy jsme byli zavřený, no tak jedna z prvních reakcí, prostě když si musel být doma, děti se museli učit na dálku do školy, tak si prostě nakoupil tablety, nakoupil si počítače, ale samozřejmě tato vlna jako není dlouhodobě udržitelná. Jo. Lidi nemají potřebu prostě neustále si tohleto nakupovat. Takže ta určitá míra zpomalení je pochopitelná. Otázkou samozřejmě je, jestli vlastně to uvidíme jenom jeden kvartál, nebo to uvidíme déle. No a to samé vlastně platí z pohledu firm, že jo. Firmy někde v tom roce 2020, 2021 mnohem více preferovaly vlastně investice, ať už hardware, software, cokoliv. A vlastně teď mnohem více začínají řešit, jestli vlastně všechny ty vlastně ten capex nebo vlastně peníze, které do toho utráceli, jestli utráceli efektivně. Mnohem častěji je slyšet vlastně během těch konferenčních hovorů, že firmy mluví o tom, že přece jenom ty jejich klienti začínají svoje výdaje optimalizovat. A teď je otázka, budou to optimalizovat jeden kvartál, nebo je to začátek nějakého dalšího trendu, že se už s tím třeba naučili dělat a dokážou to využívat mnohem efektivněji, než předtím vlastně šli a bylo potřeba to prostě všechno jako nakoupit. Mm. Jo? A tohle je z mého pohledu vlastně něco, kde si myslím, že ten trh možná už si příliš brzy dopředu udělal závěr, že to proběhne velice krátce a my skutečně na tom konci, vlastně když se podíváš, tak už tady vlastně čtvrtý kvartál se čeká $58, což je vlastně nejvyšší hodnota zase v historii. To znamená, my relativně rychle vlastně z toho dna, které by mělo být $50 v tomhletom čtvrtletí, bychom měli vystoupat o nějakých 15%. Samozřejmě tohle nevystoupáš přes tržby, vystoupáš to primárně přes marže, to znamená zotavení poptávky, uvidíš tam ten efekt toho, že si snížil náklady, tím pádem ti ta ziskovost vyletí, ale z mého pohledu tohle je jako velká otázka a já bych se jako spíš přikláněl k tomu názoru, že tohle je jako extrémně optimistický scénář. Já jsem ještě zapomněl říct důležitou věc, když tady máme Honzu, tak se ho můžete ptát v rámci chatu. Honza také viděl některé otázky, které jste posílali do Twitteru, určitě na ně bude prostor odpovědět. No a když tady máme Honzu, tak bych byl rád, byste dneska dali nejen dnešnímu videu like a taky odběr investičního webu. Možná otočíme teda list a podíváme se na to téma, které je teď hodně zmiňované, ne, že by to bylo jako najednou na jaře 2023, ale prostě občas na něj i ty sám narážíš v rámci konferencí, kdy vlastně jako jdeš do střetu s lidmi, kteří prostě jedou čistě pasivní správu a ty tam přicházíš jako člověk, který aktivně spravuje fond a musíte nějakým způsobem jít do sebe, v tom hezkým teda myslím. Jak hodnotit vlastně toho portfolio manažera, jak hodnotit aktivně spravovaný fond? Tak. No, já
teď se zkusím jako překlopit, ani ne tak, jako, co bych říkal jako portfolio manažer, ale že jo, já jsem taky jako vlastně investor a úplně stejně se dokážu vlastně dívat na ten svět jako aktivních fondů. A kdybych jako měl vstoupit jako vlastně do těch bod toho investora, co bych já vlastně dělal, tak samozřejmě člověk jako se dívá vlastně na výkonnost. Z mého pohledu jako určitě je dobrý vlastně porovnávat výkonnost přes celý cyklus. Protože každá strategie vlastně má nějaké svoje plusy a mínusy. A cyklus myslíš co? Jako ekonomický? Já se k tomu okay, dostanu. Jo? Protože vlastně i v té strategii vlastně, řekněme, jsou lidi, kteří jako vlastně investují v růstově, jsou lidi, kteří investují value a víš, že vlastně, nebo jsou momentoví lidi, kvalita, prostě těch stylů se tam dá skutečně najít hodně. A je pravdou, že vlastně vždycky jsou období, kdy ti takzvaně fouká dozad a pak jsou období, kdy ti fouká proti tobě. To znamená nejenom jako se vlastně dívat na ten cyklus ekonomicky, ale někdy je potřeba se vlastně dívat i na ten cyklus vlastně přes tyhle ty styly. To je z mého pohledu vlastně to asi nejkratší období a samozřejmě bylo by super, kdyby jako všichni jsme tohleto období měli, občas vlastně ta možnost tam není, pak je to něco těžší. Samozřejmě člověk vlastně by se měl dívat na volatilitu a z mého pohledu jako vlastně ten pohled na tu volatilitu ještě je důležitý z něčeho jiného, že já jako se většinou dívám na to, jak je ta strategie definovaná a jestli vlastně ten fond se chová podle té strategie, jestli náhodou ty výsledky vlastně nejsou jiné, než by člověk od té strategie mohl očekávat. Jo, to znamená, pokud mi někdo jako třeba typický... A to by měl ten portfolio manažer definovat hned na začátku. Ty bys měl vědět, do jaký jdeš volatility. A to se vlastně dá najít. Ani ne, že do volatility, ale vlastně, když se podíváš do statutu nebo klíčových dokumentů, tak tam je vždycky ta strategie vlastně nějak popsaná. To znamená, pokud by mi někdo vlastně říkal, že, já nevím, dělá fond, který je short only a já najednou vidím, že trh udělá plus 30%, a on prostě na tom short only fondu udělá, řekněme, 45, no tak bych si říkal, no to je jako hodně zvláštní. Jako, to je, že by se to nemohlo povést, jo, ale pokud by to třeba takhle ukazoval konzistentně rok za rokem, tak bych si říkal, no on asi možná není po každé jenom kompletně short only. Jo? Mm-hmm. Jo, protože samozřejmě můžeš mít spoustu fraudů, můžeš mít dokonce i vysokou úspěšnost na ty shorty, ale tak nějak jako cítíš, že to je jako to be true. To znamená, je možné, že tam taky ten manažer vlastně může dělat něco jiného, než ty strategie dedikované. A z mého pohledu vlastně tohle je jako hodně důležité, co já bych jako investor, vždycky, kdybych se díval na nějaký fond, tak bych se taky díval na tuhle tu věc, že jestli skutečně ten fond se chová konzistentně v souladu s tou strategií, kterou dělá. Jo? To znamená, když někdo mi říká, že je 100% zahedžovaný a já najednou vidím, že spíš jako tam někde lítá to kurzové riziko, no, tak si najednou budu říkat pozor, tady se možná jako ještě současně spekuluje na pohyb kurzu a možná ta jeho výkonnost jde z těch kurzů. No. No. Takže řekl bych, že to jsou tyhle ty věci. No. Výkonnost toho fondu, to je jako asi základní otázka. Jako my ty investice tady děláme spolu jako roky, desítky let. A víš, že vždycky to končí tím, že tady budeš vyprávět ten svůj příběh a já budu vyprávět ten svůj a ty v akcích já budu vyprávět o půdě a potom na konci bude, no a kolik teda vydělám. Jo, a samozřejmě jako je to tak, někdy prostě třeba ty lidi vůbec nezajímá, že tamhle Honza Hájek má 25 skvělých akcí, ale prostě kolik jako vydělá ročně. A teď otázka versus čím to vlastně jakoby komparovat. Což byla vlastně i ta celá diskuze, že prostě tady jsou nějaký indexy, jestli to je správně, tak teď vlastně jdeme k tím benchmarkům. Jako vlastně s čím tě vlastně člověk má porovnávat, s čím má aktivně spravovaný fondy porovnávat, aby to bylo z tvého pohledu fair. Protože my jsme zase, vlastně byl tady ten Lukáš, a ten si vede vlastní portfolio a kouká se na tom jiným pohledem. Ale teď ten tvůj pohled. No, já ještě vlastně než ti odpovím. Víš, co je na tom celém ještě nejsmutnější, že člověk se ještě takhle podívá do minulosti a my, že ta větička, která se vždycky píše, že minulá výkonnost nezaručuje výkonnost budoucí, to je na tom ještě to nejhorší, že dokonce i když uděláš všechny ty analýzy dobře, tak ještě furt to nemusí znamenat, že jako vlastně z toho člověk něco vyvodí. To znamená, z mého pohledu tohle to by jako člověk měl brát do úvahy a svým způsobem investování nikdy není vlastně o té 100% úspěšnosti. To znamená, ten klíč je vlastně investovat do více věcí, diverzifikovat, protože i když uděláš sebelepší práci, tak občas se stane, že ti některé věci i na základě nejlepších úvah vlastně nevyjdou. Jo, já když se vlastně vrátím k tomu článku Lukáše Nádvorníka, jako
Já musím říct, že za sebe jako mám strašnou radost z toho, že tady vidím, že jsou lidi, kteří se investování aktivně jako věnují. Z mého pohledu to je vlastně něco, když to porovnám s tou dobou, když jsem já začínal. První dekada milénia, když jsem začínal vlastně s druhým fondem, že já první fond jsem spravoval ještě na přelomu vlastně milénia, když jsem investoval do českého akciového fondu, tak určitě zdaleka nebylo tolik lidí, které by se takhle aktivně vlastně věnovali investování. Plný souhlas. A určitě za mě jako prostě super věc, ale to, co my, a vlastně nebyl jsem to jenom já, ale když se vlastně podíváš skoro okolností, že to všechno takový jako už matadoři toho trhu, ať už je to Honza Maňák, nebo Petr Žabža, nebo Michala Janatova, jo, jsme ho upozorňovali na to, že přece jenom vlastně tam dělá jednu jako vlastně špatnou úvahu, která mu vlastně nepomůže. A myslím si, že pokud, jako samozřejmě ty to takhle můžeš srovnávat, a já vím, že to ty retailové klienty nakonec jako vždycky zajímá takhle, že se prostě dívají, tohle je jenom výkonnost. No, ale vlastně tě to může přivést k závěru, který jako vlastně nemusí být pravda, protože ta dobrá výkonnost může buď záležet na tom, v jakém segmentu toho trhu se ten manažer pohyboval, anebo může taky záviset na tom, jak dobře on to dělá. A pokud ty dvě otázky sloučíš vlastně dohromady a budeš se na to dívat jenom na jedno, tak můžeš přijít prostě k špatnému závěru. No, a já jsem tam vlastně dával takovou jako analogii, že když si vemeš, mně přijde ve spoustě jiných činností, to těm lidem vůbec nepřijde divný, jako, že by to měli rozlišovat. Jo. A já jsem tam dával analogii, že vlastně když jsi investor, tak ty jsi vlastně v pozici sportovního agenta. No, díváš se na atletické disciplíny a teď vidíš, jo, máš šanci si vlastně dělat agenta někomu. Jo, třeba jednomu atletovi nebo nějaké skupině. A teď se díváš vlastně, mám tady skupinu dálkařů, a jenom díky tomu, že vlastně posledních 10 roků se zrovna v dálce jako skákalo hodně rekordů, díky tomu tam byly ty velké bonusy, které dostávali vlastně z těch meetingů, tak když se vlastně podíváš na jejich průměrné výdělky, tak zjistíš, že ty dálkaři jako vydělávali mnohem více. Jo. To znamená, já jako agent, pokud bych je zastupoval, tak vlastně těch mých 10% z toho by mi přineslo velice zajímavý výnos. Jenomže, když se pak jako podíváš na nějakého výškaře a začneš ho jeho průměrný příjem porovnávat vlastně s těma dálkařema, no tak vlastně děláš tu logickou chybu, že jednak klidně se může stát, že ta výškařská disciplína jako za těch dalších 10 let bude mnohem lepší. A současně ti to vlastně neřekne nic o tom, jak ten výškař je vlastně v té kategorii těch výškařů, že jestli stojí za to jít s ním, nebo si tam vybrat nějakou skupinu. A je vlastně potřeba tyhle ty dvě věci oddělovat. No. To si myslím, že je vlastně taková ta jako největší škoda, jako která vlastně v tom jinak celku dobrém článku vlastně je, že vede k tomu velice zjednodušenému závěru. A jestli mě něco jako investování naučilo, tak prostě investování se nedá jako zavřít do jednoduché rovnice. Jo? Trošku, co mi přijde škoda, já jako, že jo, pak když vidím vlastně všechny ty diskuse a ty otázky, lidi se prostě dívají zpětně dozadu. A já jako si tyhle ty diskuse pamatuju z těch 90. let. Tenkrát taky vlastně, že jo, se říkalo, Warren Buffett už to neumí dělat, protože zaostává za trhem. Jo. No, teď jako všichni se koukají na S&P 500, protože to byl vlastně nejlepší index za posledních 15 let. Ale to skutečně ještě neznamená, že to bude nejlepší index v příštích 15 letech. A pokud si budu vybírat nějakého správce, tak bych vlastně se měl dívat na to, co on reálně dělá. Ne, já, jako, souhlas je, že fakt nemůžeš jako si z toho vzít ty 3 roky a dělat závěr. Jo. Ale když vlastně už vlastně děláš tuhletu analýzu, což on dělal, a on ji dělal podle mě od začátku historie těch fondů, který jako si prostě o nich slyšel, prostě tyhle ty lidi tady jsou jako aktivní, jsou prostě, chodí tady na různé konference, jsou aktivní na sociálních sítích, tak, ale on je tam vlastně jako bral v delším časovém horizontu. Víš, že to nebyl takový fokus jako na 3 roky říct, no hele, tady jsi to úplně prodělal, tenhle ten je zase nějaký vítěz a pak se to bude chovat stejně, protože to nikdo neví. Ale vlastně nikdo tady z těch lidí jako nemá historii 50 let. Ty taky ne, To nejde o to, že nemáš jako, já mám 16 let, jo, no. Ale nejde ani o to, jako prostě, samozřejmě, bylo by super, kdyby jsme všichni měli tu historii, no, ale vlastně, když si vemeš, tak třeba fond Quant, z mého pohledu, je absolute return fond. Mm-hmm. Jo, to není typický jako long-only fond. To znamená, pokud jako začneš porovnávat s takhle definovaným benchmarkem, tak
to není podle mě správně. No. Protože zrovna jako v jeho případě si myslím, že ten benchmark jako vlastně by měl být, je to fond, který se snaží dodat kladnou výkonnost každý rok. No, to znamená, vždycky být v plusu, ale tam vlastně být nad nějakým benchmarkem, nebo vždycky být v plusu? A oni mají taky svůj benchmark. Oni říkají, že chtějí být vždycky jako v plusu. A chtějí toho dosáhnout tím, že vlastně používají jednoduchou alokaci, buď peníze, nebo akciový index. No. A samozřejmě, ty když jsi v akciovém indexu, tak riskuješ i to, že jako vlastně skončíš s negativním rokem. No. To znamená, jako porovnávat i s plnou akciovou expozicí si myslím, že není úplně správná metoda. To samé vlastně, když tam jsou ty srovnání. Víš, jako ten benchmark, jako když si vemeš, to není jako náš výmysl, jo, který my jsme si vlastně vymysleli. Když si představíš, co vlastně benchmark je, tak ten fond, když vznikne, tak se postaví nějaká základní strategie, která se nadefinuje. Jo. A svým způsobem já nikdy jako v tom fondu nemůžu jako mimo tu strategii investovat, protože ještě tam mám za sebou depozitáře, kdybych náhodou prostě udělal investici, která v souladu není v souladu s tou strategií. Nemůžeš short, ne? Třeba nemůžu shortovat akcie. Jo, nemám to, okay. Nemám to ve statutu, nemůžu to udělat. No, tak mě by to ten depozitář zarazil. No. A benchmark je vlastně to... To se můžeme podívat. Že když si vemeš tuhletu strategii a řekneš si, na tuhletu strategii ten manažer neudělá žádné aktivní rozhodnutí a ten fond není zatížen žádnými poplatky, tak se to smrskne do tohohle toho čísla jako výnost. No. To znamená, pak jako vlastně veškerý to poměřování vůči benchmarku je aktivní správa. To znamená, všechno to, co já udělám, poměřuju vlastně vůči tyhle ty výkonnosti. Na jedné straně mám všechny ty moje rozhodnutí a na druhé straně mám ty náklady, které mě to stojí. No, k tomu se ještě dostaneme. K tomu se ještě dostaneme. A ten benchmark, teda na začátku, ty jsi ho stanovoval, nebo z toho stanovali na začátku fondu, je to tak? Tak. No. A ono je to, ono jak je to vlastně... se k němu dostal? To je jako... no, ono je to vlastně tak, že ty ho musíš stanovit na začátku, protože no, když jako řekneš jako ex post, tak nikdy jako vlastně nevyvrátíš vlastně to, že jsi si vybral ten, který ti aktuálně vyhovuje. Jo. Vlastně. A svým způsobem, jako i když ten benchmark jako není třeba napsaný, tak ty, jako když jsi relativně sofistikovaný investor, tak ho vždycky vyčteš vlastně z té strategie. Ta strategie musí být popsaná tak dobře, aby si vlastně z toho poznal, co je tvůj benchmark. V mém případě, já vlastně, když jsem ten fond zakládal, tak ta první základní myšlenka byla, že já jsem chtěl, aby to portfolio bylo hodně koncentrované. Myšlenka byla vlastně postavena na tom, že jako aktivní správce nikdy nebudu mít velký počet jako skvělých nápadů. Spíš jich bude málo a chci tam dostat jenom to nejlepší. To znamená, tohle je vlastně gro ty aktivní práce. No, já nic jiného jako se ani tak nesnažím řešit. Vybral jsem si nějaké jako vlastně pole, na kterém se pohybuju. A vím, že dokonce i na tom začátku já jsem úplně neměl jasno, jestli to bude 80-20, 60-40, vlastně to regionální rozložení. Ale já jsem si říkal, já ani nechci hrát tuhle tu hru, že bych si říkal, teď nadvážím Spojené státy a podvážím Evropu. Pro mě je to vyloženě o tom, že hledám jako dobrého reprezentanta ty myšlenky a v celku je mi jedno, beru tyhle ty dva trhy jako nějakou homogenitu. No. Ale samozřejmě, jako myslím si, že v okamžiku, kdybych tohle to udělal jako vlastně někde v tom roce 2006, že bych si zvolil jenom čistě americký index, tak tenkrát jako ta jednoduchá, velice správná námitka by byla, že někdo by se podíval do historie předchozích 20 let a řekl mi, no ale podívejte se, pane Hayek, tady evropské akcie vlastně měly lepší výkonnost než americký index a vy si tady vlastně seslabujete ten benchmark, protože tím, že tam budete přidávat evropské akcie a porovnávat se jenom proti jako vlastně americkým indexu, tak de facto jako si stavíte tu laťku mnohem níž. To není ta vaše základní strategie. Vy jste říkal, že budete vybírat z celé ty plochy. Jo. A ten průměr z mého pohledu jako vlastně jako byl... Amerika, západní Evropa, Tomáš. Amerika, západní Evropa, je to, nebo z našeho pohledu, my jsme tomu říkali dokonce OECD, to znamená, může tam být dokonce i Česká republika. A s tím způsobem v MSCI Europe jako jsou některé společnosti z českého trhu. Jo. Vlastně bylo to takhle definované. No a pak je tam ta vlastně další věc, kterou my jako standardně děláme, že nespekulujeme na měnové pohyby. No, to znamená, ten fond je plně zahedžovaný. To znamená, když ten benchmark vlastně postavím, tak si říkám, ta moje aktivní správa je výběr toho koncentrovaného portfolia a ta strategie je definovaná tak, že mohl bych si teoreticky koupit jedno ETF-ko, nebo jeden index, druhý index a kompletně to měnově zajistit. A takhle by to mohlo fungovat, aniž bych dělal jakoukoliv práci.
To znamená, to je ten benchmark, vůči kterému se porovnávám. A samozřejmě s tím zajištěním jsou buď nějaké náklady nebo výnosy, to znamená, my to k tomu vlastně měnovému koši přidáváme nebo to odebíráme. A ten cíl vlastně je, že já zase, když jsem se díval třeba na, já nevím, investuji do nějaké společnosti, tak mě primárně zajímá, že jestli se obchoduje za 100 dolarů a bude za 120, tak chci tenhle ten výnos dostat vlastně do českých korun. Dá se říct teda jenom pro přiblížení, kolik vlastně to měnové zajištění jako dlouhodobě stojí ten, nebo tebe stálo a kolik třeba stojí teď, aby si to člověk mohl říct, protože samozřejmě pak je ta pasivní, koupí si to ETF-ko, ale koruna. No. No a tady my se vlastně už pak dostáváme třeba i k tomu posuzování jako produkt aktivní, pasivní. Myslím si, že se ještě se k tomu vlastně dostaneme. Určitě. Ale já když se podívám a samozřejmě vlastně tenkrát ta myšlenka byla taková, že tady se jednoznačně deklarovalo, my budeme konvergovat do Evropské unie a budeme konvergovat přes reálné posilování kurzu. To znamená, já jsem primárně chtěl jako vlastně odfiltrovat tuhle tu záležitost. Ale pokud ti platí vlastně teorie kryté úrokové parity, tak vlastně ty by si na tom neměl dlouhodobě vydělávat. Jediné, co vlastně vyhladíš, jsou ty pohyby v čase. To, co je skutečně zajímavé, že za těch 16,5 let, já když se podívám na veškeré moje kumulativní vlastně náklady, které s tím jsou spojené, tak ten kumulativní náklad je 1,8%. Na hedging? Na hedging, za celou tuto dobu. Ale vlastně, když se podívám na ten měnový koš, o kolik posílil, a dolar zdaleka není tak moc, ale euro vlastně za tu dobu posílilo skoro 20%, tak vlastně ten měnový koš posílil o 6,5%. To znamená, já jsem zhruba nějakých 4,7% těm klientům vlastně z té výkonnosti zachránil ve srovnání s tím, kdybych to vlastně... Jako ušetřil nějakým ušetřil. Způsobem. Tak. Kdybych to nehedžoval, tak to tam vlastně zmizí. Takže kdyby oni nehedžovali, tak tohle tak. To by sebou prostě no. Nesli. Ale to samozřejmě já jsem... Jako, kdyby se nehedžoval, tak ta výkonnost by byla o 6,5% menší za celé to období. Já tím, že jsem hedžoval, tak vlastně jsem získal na tom jenom těch 4,7, protože to procento 80 mě to stálo. Jo. Ale myslím si, že ještě druhá taková jako dobrá věc, že my když jsme to hedžovali, tak jestli si vzpomeneš, že začínali jsme, dolar byl někde 23, v roce 2007 byl dolar na 15, pak zase najednou byl nad 25. No a teď zase se vracíme někam zpátky po 22. No. A tahle ta volatilita po té celé cestě vlastně z toho byla odfiltrovaná. To znamená, že zase i z pohledu toho klienta, on se na to mohl vlastně dívat tak, že nemusel přemýšlet nad tím, kde ten dolar jako za 5 let nebo za 8 let na konci toho jeho investičního horizontu bude. No, tohle já jsem se mu vlastně snažil odfiltrovat a de facto to z toho fondu dostal, že se takzvaně ten fond se mu chová úplně stejně jako pro amerického investora. No, jak kdyby tam to měnové riziko vlastně neměl. Já ještě chvilku stejně zůstanu těch benchmarků. No. Ty jsi sám říkal, že prostě každý nakonec retailový investor prostě vytáhne nějaký index, takový, asi by měl vytáhnout nějaký takový ten širokopásmový, aby prostě tě tady neškatulkoval, že ti ujel evropský trhy, ale třeba ten S&P, anebo dejme tomu nějaký světový akciový index a bude říkat, ha, tak si lepší, si horší. OK, no, ale potom třeba hodně lidí řeší ještě vlastně jako akcie jsou rizikový, tak prostě čekáš volatilitu, čekáš samozřejmě vyšší výnos, než kdybys ty peníze třeba měl na účtu v bance. Není třeba ten výnos v bance pomyslný benchmark podle tebe? Jako prostě peníze v bezpečí, protože u tebe jsou taky v bezpečí, jenom máš tu volatilitu. To neznamená, že ty je investuješ. Jo. Tam. Ale to, že prostě vlastně jako je to konstantní a jednou ti banka dá prostě, dřív byly 0%, dneska ti dá 5. Jo, ale dejme tomu třeba máš, já nevím kolik je historicky, 2%, 3. Jak to brát? Nebo co mu říct jako tomu investorovi, víš, na tenhle ten argument? No ne, tady vlastně my se dostáváme už tomu základnímu trojúhelníku, který jako říká výnos, riziko, likvidita, že jo. A svým způsobem, jako já jsem vždycky říkal, že jedna z věcí, která by se tady měla neustále jako vlastně štěpovat klientům do hlavy, je, že pokud za tebou někdo přijde a řekne ti, já mám vyšší výnos, ale s menším rizikem, tak já bych okamžitě zpozornil, jo? Protože tohle jsou dvě věci, které spolu jako nemůžou fungovat. Jo? Ono možná to riziko není vidět, ale ty ho určitě někde podstupuješ. Jenom protože se nezrealizovalo, ještě neznamená, že tam nebylo. To znamená, ten výnos jako vždycky odpovídá, jaké riziko podstoupíš
a jakou likviditu nebo nelikviditu, s čím se smíříš. A pochopitelně, jako vlastně, čím seš jako bezpečněji, tak ten výnos je nižší, protože část vlastně toho vyššího výnosu, který můžeš dostat, je právě odměna za to, že ty podstoupíš to větší riziko a vzdáš se části ty likvidity, že si řekneš, dobře, já na ty peníze nebudu 7-10 let čahat. Jo. To je vlastně ta tvoje odměna, kterou jako vlastně za to dostaneš. Protože pokud by tam vlastně nebyla, no tak všichni bychom preferovali jenom ty bezpečné věci. A likvidní, málo volatilní. Jo. Nejlépe pojištěné. Nejlépe pojištěné, jo. Jo. To takhle vlastně nemůže fungovat. Ne? Proto vlastně ty ceny akcí jsou tam, kde jsou na tom začátku. Protože počítají vlastně s tou budoucí volatilitou a vlastně částečně s tou nelikviditou, že ty se vlastně vzdáváš. Jo. Na straně dluhopisů je to takové to jednoduché vnímání, že když někomu půjčíš na rok a když někomu půjčíš na 10 let, no tak samozřejmě, že si tam rád připočítáš ještě vlastně nějakou prémii za tu delší dobu, jo, na kterou to vlastně odevzdáváš. Jo. Takže ano, když se dostaneme jako vlastně na více tříd aktiv, tak samozřejmě ty jako na tom začátku si můžeš říkat, dobře, mám tady nějaký bezrizikový výnos a určitě jako z mého pohledu teď je velice relevantní, když se podíváš, kde jsou v Čechách úrokové sazby, určitě to je pro nás mnohem větší konkurence. No. Určitě, já myslím pro všechny typy investic, to tady řešíme, že to je vlastně jako blbý pro investice. Všichni jsou v keši, protože jsou v keši. No. Jenom jeden důvod, jak říkáš, sazby, druhá věc, taková ta nejistota, tady válka kousek. No. Takže jako ten mindset je takhle nastaven. Jo, a samozřejmě jako pak vlastně ta věc, kterou my neustále těm klientům prezentujeme, je, že ty jako vlastně vždycky, když investuješ, tak ono to nejde o tom jenom, že by člověk investoval jenom 100% do akcí. Jo? Protože potřebuješ nějakou relativně bezpečnostní likviditu, kdyby se ti, nedej bože, něco stalo, vypadne ti příjem a tak dále. Jo. A vlastně každá ta část těch investic má něco do sebe a svým způsobem vlastně investování je i velice subjektivní záležitost, protože ty na jedné straně si můžeš říkat, dobře, já tohleto riziko ustojím, ale všichni víme, že to riziko, který třeba pro mě ještě je přijatelný, nemusí být přijatelný pro někoho jiného. To znamená, vlastně i to je kouzlo jako toho samostatného investování, že se člověk jako vlastně v čase naučí rozpoznat, kde ještě dokáže spokojeně spát a co je vlastně ten jeho rizikový profil, aby vlastně naplnil ten cíl investiční a neskončil to dříve. Jo? Okay, protože ta chyba, která se stane, je, že kolikrát vlastně si investoři neuvědomují to riziko, které je s tím spojené a skončí vlastně mnohem dříve. A tu ten investor vlastně vidí po té, co by měl teda asi podstoupit nějaký investiční dotazník, plus ještě vlastně taková ta stupnice té rizikovosti. Tam si kde v té rizikovosti u vás ve fondu? Je to 1-5, jenom jak se to... Já myslím, že to je 1-7. Já jsem určitě jako spíš na té straně jako... Hodně riziková hodně investice. Riziková. To, co my vlastně vždycky říkáme, měli byste investovat dlouhodobě a optimálně pravidelně, protože vlastně ten fond ještě má nějakou volatilitu a vlastně dalo by se říct, že ta pravidelnost z toho trochu tu volatilitu jako vlastně dokáže stáhnout. No. Okay. Protože vlastně v tom investování ještě ten takový problém je, že ty trhy vlastně nikdy neví tu tvoji osobní situaci. No, oni neví, kdy jsi ty teďkom zdědil to dědictví po tetičce a že to chceš teďkom hodit a tvoji dceři tady budeš jako vlastně 18 let spořit. Jo. Ale když ta tvoje dcera těch 18 má v roce 2007, no, tak ta investice byla perfektně skončena. Jo, jestliže měla prostě na konci roku 2008 a ty to tam prodáváš na dně jako vlastně největší finanční krize. Jo. To je prostě ta nevýhoda toho timingu, z pohledu jako vlastně investora. S tím si každý investor vlastně musí trošku pracovat sám. A my vždycky říkáme, ano, když už jdete do rizikovějších produktů, tak se snažte vlastně pravidelně vstupovat, pravidelně vystupovat, protože tam si aspoň trochu eliminujete vlastně to riziko toho, že zrovna v ten den, kdy vy se odhodláte to tam i prodat, tak zrovna nevtrhnou jako ruské tanky na Ukrajinu. Jak se díváš jako na inflaci, jako pomyslný benchmark? Protože dřív jsme ji dlouho jsme ji vůbec neřešili. V zásadě se dala skoro porazit možná nějakým dluhopisem a teď prostě je tady s náma, možná ještě s náma bude určitě třeba vyšší, než byla nikdy v historii. A teď jako vlastně jak k tomu přistupovat, jako čím jí vlastně, to ty lidi řešej, jakou investicí jí porazit. Já vím, že prostě když je 20, tak skoro ničím, ale obecně, když prostě nám zase klesne, jako máme v Česku 15, tohle to investoři často řeší, viď? Jako porazit, já bych potřeboval porazit inflaci a budu spokojený, ideální stav.
No, ten extrémní výkyv jako je v tom krátkém období no, strašně těžký porazit. Jo. Ale na druhou stranu, jako spíš, já když si vzpomenu tu minulou dekádu, tak to byla jako dekáda pro spoustu konzervativních investorů velice špatná, protože právě na těch konzervativních instrumentech se člověk ani nedostal na, na ty inflaci. Nedostal vlastně. Jo. A určitě, určitě to je zase nějaký benchmark. A zase ono, vlastně když si ty investice rozdělíš do nějakých dvou skupin, tak vždycky máš jako skupinu, která, řekněme, je spíš bezpečná a spíš jako tam nemůžeš očekávat, že by si realizoval nějaký dlouhodobý reálný výnos. Jo. Pokud, pokud jako vlastně moc na tom nestrácíš nebo se dostaneš na nulu, fondy peněžního trhu, dluhopisové fondy, je to primárně o tom, že ty nechceš jako mít tu extrémní volatilitu, potřebuješ na nějakou kratší dobu uložit peníze. A tam máš i takový rizikový profil, že ti ta volatilita vadí. No a pak jsou vlastně instrumenty, které jako ty už, když tam investuješ, tak chceš dosáhnout nějakého reálného výnosu. Já jsem vždycky říkal, jako vlastně, že jo, taková ta klasická penzijní, jako vlastně... Takže reálný výnos očištěný o inflaci, jenom aby jsme vysvětlili. Tak, tak, okay. Tak. Chceš dosáhnout vyšší výnos, který je vlastně větší než inflace. Jo. To, co ty vlastně, že jo, když si odkládáš peníze na penzi, tak kdyby si odkládal jenom do něčeho, co ti vlastně přinese inflaci, tak vlastně se ti nic nezmění, protože jestli já si tady odložím, řekněme, tisícovku a ta tisícovka mi vystačí na 20 piv, a ona mi vydělá prostě přesně inflaci, tak když si ji vytáhnu a půjdu na penzi do hospody, tak si zase koupím jenom těch 20 piv. To, co já vlastně chci, je, aby ty peníze, které jednou použiju, tak si za to koupím 40 nebo 60 piv. No, to je vlastně ta pointa, proč se člověk jde do těch rizikovějších věcí, vzdá se likvidity, protože si chce šáhnout na reálný výnos. A to jsou obecně jsou třeba investice do akcí, nemovitostí, samozřejmě podnikání, jo, všechny ty věci, kde už se vlastně máš tendenci trošku jako vlastně podílet na třeba reálném růstu HDP. No. Budou podle tebe dál akcie schopný vlastně porážet už tu normální inflaci? Kdyby v Americe už jsou na normální, my máme 15, ale tam je, nevím jestli kolik, 5, 6, že jo, něco takového tam, že se dostanou i na ten dlouhodobý průměr, já nevím, jestli to je 6 až 8%, záleží, jak máš dlouhý časový horizont, že se prostě zase vrátíme k tomu, že a k tomu almanachu, že akcie jsou schopné porážet v čase inflaci. Obecně jako index, OK. No. Jak to cítíš jako do no, dalších let, po tomhletom excesu? Měli by, protože vlastně, že jo, ty, když se vlastně podíváš, tak reálný růst HDP má dost velkou korelaci s reálným růstem ziskovosti. Jo. To vlastně jsou spojené nádoby. Jo. To znamená, to, co by ti jako teoreticky mohlo v nějakém období způsobit, že se k tomu nedostaneš, je, že pokud máš oceňovací blinu, obchoduješ se na příliš vysokém ocenění, tady se ti dostane konkurenční úrokové sazby někam výše, to, co neodpovídá vlastně tomu ocenění, tak samozřejmě to ocenění půjde proti tobě a umaže ti část toho, co se ti reálně stane v těch firmách. Jo, ale aby jako akcie z mého pohledu nemůžou jako nevynášet ten reálný výnos, jo, protože pak bys jako do toho správně jako neměl investovat, pak bys se měl přesunout někam jinam, jo, protože pokud ti to bude vynášet úplně stejně jako dluhopisy, tak proč by si ty měl vlastně platit za to, že tam máš vyšší volatilitu? No to riziko obecně. Jo, to riziko obecně. Jo. Jo. Pojďme otočit list. Ještě samozřejmě to další kritické téma, nebo hodně rozebírané, jako kolik si vlastně ten portfolio manažer za tu svoji práci jako zaslouží. Jo. Jsou na to i pak tady nějaké otázky, ale já bych nejdřív asi vzal to obecně. Jo. Bych řekl, jaký je ten fair poplatek jako za tu práci toho aktivního správce? Jak na to dívat? A pak samozřejmě, jak to tam rozebíral ten Lukáš, tak on do toho vstupuje říká, no, ale možná 2% OK, ale podívej se, co to udělá potom třeba za 15 let, jestli tohle to není náhodou moc. Jo. Ale tak jako rozdělme to. Co je podle tebe jakoby fair? Dá se takhle nějak odpovědět, co je fair? A nebo samozřejmě mohli bychom to do toho jít do hloubky, protože každá ta třída aktiv má i svý náklady, že jo, prostě jak se to musíš věnovat. Když asi máš money market fond, tak to prostě uděláš takhle, ale ty v tom musíš jako ležet a pak je přiblbá farma, tam fakt jako v tom taky musíš ležet ještě na té farmě být, takže náklady se různějí. Ale dá se říct jako co je fair? Co si zasloužíme, protože já jsem taky v té poloze občas. Víš to, jako když si vemeš, tak tohle je standardní biznisové rozhodnutí, které jako musíme dělat jako všichni, jo? Protože když si vemeš... Tvoje provize, tvoje marže, jako když tvůj podnikáš, plat, no, jasně. Tvůj plat, je to fair, není to fair. Vlastně na konci je to na tom trhu
aby ten trh rozhodl. Jo? Jako, když si vemeš i u těch fondů, naštěstí to není tak, že všichni jsme nuceni tady investovat do pár vybraných fondů a nemůžeš z toho vlastně utéct. Jo? Ale já když se vlastně vemu k tomu zase, teď se přesunu do ty pozice investora, jak, abych se na to vlastně díval, tak z mého pohledu, zase zůstanu asi u těch akciových fondů, protože tohle mě je jako vlastně bližší, je první věc. Já bych se jako vlastně díval, pokud mi někdo řekne, že tohle je aktivně spravovaný fond, tak bych se díval, jak aktivně je ten fond spravovaný. Protože pokud ten fond vypadá tak, že ta jeho struktura třeba z 80% připomíná index a pouze na 20% se liší, tak i kdyby si nakrásně tenhle ten fond vzal procento, tak z mého pohledu já bych říkal, no tohle je jako moc, protože to procento je vlastně jenom za ty 20% práce na tom portfoliu. Jo. Já bych chtěl vidět, aby vlastně ta aktivní správa byla co největší ve srovnání vlastně k tomu poplatku. A to poznáš jak? Nebo ten investor to uvidí? Ten active share, jako spousta vlastně těch správců, to najdeš někde v měsíčních zprávách, nebo někde se to dá najít vlastně v těch dokumentech. Typicky jako vlastně ty fondy podle mě nebývá jako pod 60% aktivní správy. Třeba v mém případě, samozřejmě díky tomu, jak jsem koncentrovaný, tak já jsem za celou historii vlastně nikdy nebyl pod 90% aktivní správy. To znamená, méně než 10% toho fondů bylo na stejných váhách, jak vypadají tyhle ty dva indexy. No. A člověk ví, že si vlastně kupuje úplně jinou strategii. No. A za tu vlastně platí. No. Pak se dostaneme vlastně k tomu poplatku. A samozřejmě ten poplatek, jako vlastně, když si vemeš, ono v tom svým způsobem jsou schované dvě věci. Protože jedna věc je, člověk si platí za správu, ale současně část jako vlastně toho poplatku většinou platíš distributorům za to, že oni se ti vlastně o ty klienty starají. Proč je to vlastně v tomhletom správcovském poplatku? Souvisí s tím, že ty vlastně chceš, aby ten distributor měl s tím klientem vlastně dlouhodobý vztah a dával mu poradenství třeba i bez ohledu na to, jestli on udělá tu transakci. Aby vlastně ten poplatek nebyl navázaný na nějakou transakci. No, ten klient tam vždycky může přijít. No. A samozřejmě jako nám se vyčítá, že máme velké poplatky a že pro spoustu... Jako aktivní správce, ne tobě. No, jako i mě, jako já to vnímám. Jako samozřejmě těch 1,95 je jako relativně... To je můj manažerský poplatek. Je jako relativně hodně a já se musím snažit. A vlastně tady, když se podíváš, ta výkonnost, co tady vidíš... To je čistá. To už je čistá. To už je po vlastně... pro klienta. Tak. To už je po... Já jsem si předtím musel vlastně na tenhle ten poplatek a nějaké daně, které tam jsou, vlastně vydělat předtím. Jo? A z mého pohledu vlastně, že jo, nám jako se trošku vyčítá, že ten poplatek je velký, že třeba přijde nějaký sofistikovaný investor, který by to poradenství jako nepotřeboval a mohl by si to koupit levněji. No, tohle je strašně těžké udělat. My vlastně, když jsme začínali, tak jsme vnímali to, že většina těch našich klientů vlastně chce to poradenství. Oni se tomu nechtějí věnovat. Jo. A my, sám to víš, jak si nám jako vlastně moderoval několik investičních konferencí. Víš, že ty jako poradce vlastně školíme. My, vlastně ten produkt, když si to vemu z pohledu České spořitelny a RST Asset Management, je i postavený částečně na tom, že když třeba, a já teď, ne že bych jako Hodonín byl největší zapadákov, je to svým směrem, mým směrem do Bratislavy nejdál, co jako vlastně v České republice vidím, ale vím, že když tam někdo přijde do ty pobočky, tak tam vlastně potká investičního specialistu a ten mu dá zhruba stejně dobré poradenství jako tady. Vlastně ten náš produkt je postavený právě na tu masu lidí, který jako vlastně potřebují poradit. A ono to samozřejmě pak jako něco stojí. Mm-hmm. Jo? Takže ten správcovský, jenom tady ještě pro vysvětlení, no. Ty se vlastně o ten správcovský poplatek, což je běžná praxe, dělí se svým investičním poradcem nebo s finančním poradcem v čase. S těmi distributorama. A to takhle včas mu odevzdáš. No a potom vstupní poplatek je asi záleží na poradci, nebo je to individuální věc? A vstupní poplatek vlastně má zase z našeho pohledu, jako vlastně ten důvod, jako třeba proč já chci, aby tam ten vstupní poplatek byl, nebo výstupní, to je úplně jedno, je, že to, co vlastně ty jako manažer fondu nechceš, je, aby se do toho fondu lehce vstupovalo a lehce vystupovalo. No, aby ti to někdo používal na day trading. Protože v okamžiku, kdy se ti tohleto stane, ne, tak ty seš najednou přinucený třeba držet 10% peněz a sám víš, že vlastně ta držba těch 10% peněz na ty dlouhodobé výkonnosti poškodí ty klienty, kteří tam jsou dlouhodobě strašně moc. Druhá věc je, že vlastně ty vždycky volíš nějakou kombinaci vlastně toho manažerského a toho vstupního, protože
na tom manažerském nejsi schopen vlastně diferenciovat mezi těma skupinama klientů. Že jo, i my zase máme jako jiný přístup pro klienty, který tam to vloží jednorázově, jsou retailoví, někdo spoří pravidelně, tak už jsou tam úspory. Pokud seš větší klient a seš třeba v segmentu Premier nebo RST Private Banking, individuální, jo? Tam už je to vlastně individuální. Což je jako a svým způsobem, praxe, ne? Jako když se vlastně dostanu k tomu, tak tohle už je vlastně něco, co už se ti v těch srovnáních nezobjevuje, protože vlastně na to už neexistuje jednoznačné měřítko. Jo. A dalo by se říct, že v tomhle tom jako je ten svět jako aktivních a pasivních nebo indexových fondů jako podobný. Vlastně i když se podíváš, investuješ do indexového fondu, tak tam taky vlastně vidíš jenom tu jeho nákladovost. Ale zase i u těch indexových fondů vlastně máš nějaké další náklady, které jsou s tím spojené. A tohle už je vlastně úvaha, kterou by si každý ten investor měl udělat sám podle toho, co chce vlastně dělat. Já jsem investor, který pravidelně investuje v malých částkách, nebo jsem investor, který zrovna teď něco zdědil po tetičce a hledám na tohleto řešení, mám, já nevím, 50 milionů, tak určitě zase to moje řešení bude vypadat jinak. To není o tom, že vlastně každý fond je za každých okolností to nejlepší řešení pro tu tvoji situaci. Jo? My jsme tady vlastně postavili fond k tomu, že já tenkrát jsem si říkal, no já bych si chtěl někde rozumně odkládat peníze, dlouhodobě, na penzi. A máš tam své peníze ještě. Mám tam svoje peníze. A dokážu si představit, že vlastně takovýchhle lidí v mojí generaci tam bude hodně. A vlastně svým způsobem jako ta strategie se nám povedla naplnit. Protože já, když se po těch 16 letech podívám, je tam více než 100 000 klientů a více než 70 000 klientů vlastně do toho investuje pravidelně měsíčně. Jo? To znamená, přesně to naplnilo to, co jsem měl někde jako vlastně před těma očima. A nejenom, že naplnilo. Já jsem nikdy nečekal, že vlastně ten fond bude mít takový úspěch. No, a samozřejmě, ale máš za sebou spořitelnu. To musíme říct, takováhle velká banka prostě udělá hodně a není plus minus, tam nemáš ani moc velkou konkurenci. Jako v rámci nabídky. Nebo na začátku určitě nebyla. Nebo jak to je? No, když si vzpomeneš, jako tenkrát byl mnohem větší fond Sporotrend. Že jo? Já jsem byl vlastně ten druhý fond, který, jako když jsem začínal. Jako, ano, mě samozřejmě ta velká distribuce pomáhá, o tom žádná. Jo? A určitě bez práce jako spousty mých kolegů, jako vlastně já když se podívám, my máme podle mě více než 350 lidí bankéřů, kteří jsou jenom specialisti vlastně, aby lidi měli představu, jako vlastně, co to je za kolos lidí, který vlastně pomáhá lidem s investováním. A já vím, že kolikrát vlastně možná ta největší přidaná hodnota je, že ty lidi přijdou, jsou vyplašený z toho, jo, válka, co to bude znamenat, přijdou, promluví si s nima. I tohle je vlastně hodnota, kterou člověk získává za ten poplatek. Ale abych se vrátil zpátky, samozřejmě jako aktivní správce, ty bys jako vlastně ještě optimálně měl přinést nějaký nadvýnos. Jo. Tohle je jednoznačně moje snaha. Jako já nemůžu ten fond spravovat tak, že bych si říkal, no budu to kupovat zhruba tak, jak je index a smířím se s tím, že mi ty poplatky jako tohle to všechno odeberou. Vlastně ta moje aktivní správa je v tom, že já chci vybrat lepší společnosti, než jsou těch benchmarkcích. No to je vlastně jedna tato otázka. Teď já nevím, kdo to psal, ale tady by mě zajímalo, jestli si myslíš, že za správcovský poplatek, který klient tomu fondu platí, přinášíš pro investora dostatečnou přidanou hodnotu oproti nejlevnějším ETF alternativně S&P 500 v podobě nadvýnosu. Tak částečně si odpověděl. Jo? Vůči S&P 500 ne, protože vlastně ta moje strategie nebyla zpátky investovat jenom do Spojených států. Když se podíváš tady na tenhle ten graf, samozřejmě bylo období, kdy jsem byl jako výrazně nad benchmarkem, bylo období, kdy jsem byl pod benchmarkem a svým způsobem na konci vlastně, když na tyhle ty práce je nejhezčí to, že tobe se i může nějak dařit a stejně vlastně ty zajíci se počítají až na konci po tom honu. Až teprve pak budeš vědět vlastně, jestli si to dokázal dobře dělat. My třeba máme nějaké statistiky, já jsem je tady vlastně nepřines, ale třeba mám tam statistiku takovou, že když se podívám na různé investiční horizonty v čase za historii tohoto fondu, že třeba bych kupoval vždycky první den v měsíci a teď bych to držel buď rok, anebo až do 8 let, tak je tam vidět, vlastně jednak tam je vidět samozřejmě ta absolutní křivka, že čím déle to člověk drží, tím má větší šanci na kladný absolutní výnos. Ale ono skutečně tam je vidět i vlastně ta stoupající křivka toho, že v tom delším období mě se častěji nad 50% daří vlastně překonávat benchmark.
Jo. Samozřejmě budou doby, když se mi to nepovede, jo. Ale když se podívám vlastně třeba já nevím, od tříletých až dál horizontu, tak já jsem stále vlastně nad 50% vůči tomu benchmarku za celou vlastně tohleto. Protože svým způsobem to je to, co toho klienta zajímá, že kdyby někde tady vstoupil a vystoupil po 6 letech, co to vlastně efektivně pro něho znamená. Okay. Jo. A já jsem tam do měsíční zprávy, ještě ti vlastně k tomu dodám jednu věc, ten článek vlastně dá se na Twitteru dohledat, tak jsem tam ukazoval jednu zajímavou věc, je to vlastně z knížky jednoho belgického portfolio manažera, shodou okolností dluhopisového portfolio manažera. On napsal skvělou knížku o akciových investorech, jmenuje se to Excess Return. A jedna z věcí, co tam vlastně ukazuje, že i ty nejúspěšnější investoři, které známe v historii, Peter Lynch, Warren Buffett, prostě na kohokoliv si vzpomeneš, tak když se člověk podívá jako skutečně na to jedno nebo dvouleté období, tak i oni měli vlastně období, kdy zaostávali za benchmarkem. A dokonce i na těch 5-6letých periodách, to není tak, že všechny 5-6leté periody oni ten benchmark dokázali překonat. Nikdo není dokonalý. No. A zase, podle mě to souvisí s tím, co jsme se bavili na tom začátku, že přece jenom ty trhy se pohybují v cyklech a občas, že jo, my si tady pamatujeme debaty growth nebo value. Jo. Já když jsem začínal s fondem v roce 2006, no tak tenkrát jsem říkal, já jsem růstový investor. Tenkrát jako prostě se samozřejmě na to pohlíželo ze skepcí, protože lidi si pamatovali ten sešup vlastně z ty valuační bubliny, kdy veškeré tyhle ty růstoví investoři vlastně pohořeli. No. A říkalo se hlavně value. No. Teď najednou máme období, kdy jako tomu value stylu se nevěří, ale z mého pohledu to vůbec neznamená to, že ta další dekada jim nemusí patřit. A možná paradoxně teprve tam se vlastně ukáže to moje, jako ty moje schopnosti, jak dobře to vlastně budu dělat. A to se pak vracíme k tomu, co tady řešíme na investičním webu 14 let, a to je diverzifikace. Jo. Že to prostě jako nemůžeš mít jako na jednom stylu, v jednom fondu. Jo. A teď možná ještě vlastně jako to klíčové. A to je vlastně přesně to, co říkáš. Víš, že ono to není tak, že jako je jenom můj fond jako ten jediný. No, to určitě tady, jo, jo. Prostě máš tady spoustu produktů, ale ty pokaždé vlastně potřebuješ vědět, jaká strategie zatím je, jaké jsou ty výhody a nevýhody a co ti to vlastně může přinést a vlastně jak se ten fond bude chovat. Stejně prostě tam těch skupina lidí, kteří nás tady poslouchají, tak prostě už dneska využívají nějaký pasivní instrument, jsou tady platformy, na kterých se dá investovat pravidelně, nebo si to můžeš sám prostě koupit ETFka u brokera a prostě udělat si svoje portfolio. A oni řeknou ne, tohle to já si budu dělat dál a tohle to je správný, protože to je vlastně jako tady prostě benchmark mám trošku nastavený jinde, můj benchmark je to ETF-ko, plus teda ještě výnos, ne výnosově, nákladově to je nižší. Co jsi jim jako řekl, tak dělejte to dál, nebo jako vlastně pohled na tyhle ty lidi, kteří chtějí vlastně odkládat třeba pravidelně do ETF-ka. Ale jo, jako tuto, z mého pohledu jak je to velice relevantní strategie, jo, pokud já jsem schopen si nastudovat, najít si toho nejlevnějšího providera, rozumím všem těm jako daňovým konsekvencím, které tam jsou s tím, že si prostě aktivně investuju, dám tomu ten čas, tak jako proč ne? Já jsem vždycky říkal, jako pokud se tomu chcete věnovat, investujte sami. Je to tak skvělá činnost, že vás to bude bavit, něco se o tom naučíte, naučíte se něco o sobě, prostě ano. No. No, ještě pořešit si korunu. To jsme tady řešili, jo, což je jako ale, na to ty lidi narazili. Ty fondy mají jednu výhodu, že některé věci já díky úsporám z rozsahu jsem přece jenom schopen udělat o trošičku lépe. Ta otázka samozřejmě za to je, prostě jo, jsou s tím spojené nějaké náklady. Z mého pohledu vlastně, jasně, všichni se podívají na tu tabulku z piva a vidějí, že 7% aktivně spravovaných fondů za posledních 10 let překonalo benchmark, 93 nepřekonalo. No a berou to, že prostě tohle to takhle bude vypadat. Jo. Kdyby se podívali vlastně do ty tabulky, tam na ty roční výnosy a šli o tu dekádu zpátky, tak já si pamatuju přesně tuhle tu diskusi. Vlastně o tom jsem psal teďkom, včera vyšel časopis Ekonom, je tam přesně vlastně tato úvaha popsaná. Jo. Ano, na konci 90. let taky se říkalo, aktivně spravované fondy jsou mrtví, protože nedokážou držet vlastně krok s trhem. Ale ono někdy je těžké držet krok s trhem, protože když jede ta momentová strategie, která se projevuje v těch tržně kapitalizačních indexech, tak samozřejmě to je pro tebe jako pro správce těžší. Ty máš, ty přece jenom to řídíš jako z nějakého pohledu rizika, jako snažíš se hlídat si, abys vlastně nevytvořil nějakou permanentní ztrátu. Nechceš se pouštět jako do těchto těch maní. Jo.
A z mého pohledu zase takové jako pěkné srovnání, které vlastně investorům dokáže pomoct, uvědomit si, kde někde v tom cyklu jsme, je porovnání mezi tím tržně kapitalizačním indexem a rovnoměrně naváženým. Jo. To, že se vlastně používají tržně kapitalizační, je jako vlastně dává ti to, je to z té logiky, že ty se vlastně na to díváš tak, že hodnotíš všechny peníze, které jsou do toho trhu vhozené, a co je průměrný výnos těch peněz. To znamená, když někdo jako outperformuje, ten index překonává, tak samozřejmě vždycky musí být někdo, kdo zatím zaostane, jo, to je na těch penězích. Ale tržně kapitalizační index ti neříká jednu věc důležitou, a sice jaký je výnos průměrné akcie. Jo. Protože to je zase něco úplně jiného. Jo, a s tím způsobem, když se ještě vlastně dostaneš ty teorii, tak když se podíváš, všechny knížky ti říkají diskontované cash flow, hodnota, jakýkoliv společnosti je diskontované cash flow. Nepřečteš tam nic o tom tržní kapitalizace. Jo. Proč jako vlastně to tvoje portfolio by mělo být navážené tak, že ty největší společnosti mají mít největší váhu? Není to radši tak, že já dám největší váhu těm, kde si myslím, že mají největší perspektivu? Jo. To znamená, ten rovnoměrně vážený index podle mě mnohem víc jako vypadá jako index vlastně jako to, co aktivně spravované fondy dělají. A v letech, kdy tenhle ten rovnoměrný index zaostává za tím tržním kapitalizačním, tak určitě pro aktivní správce bude mnohem těžší ten index překonávat a vice versa. Hmm. To znamená zase, když se půjdeš podívat zpátky do ty dekády prvního milénia, nebo první dekády tohoto milénia, tak tam byla ztracená dekáda na indexu S&P 500. Vlastně on se... On byl flat. Tak on byl v podstatě flat. No, za 10 let vlastně tam byl nulový výnos, protože začínal z vysoké valuace, ale vedle něho těch stejných 500 společností, jenom rovnoměrně navážených, udělali 100% za tu samou dekádu. Jo. A zase ten rozdíl byl jenom v tom, že ta valuace na tom začátku, prostě ta bublina byla v těch největších společnostech. No a když se podíváš na ty roční výsledky, podíl aktivně spravovaných fondů, tak tam vidíš několik let takových, kde více než je průměr akciových fondů dokázalo překonat benchmark, a to vlastně i po všech poplatcích spojených se správou. Jo. Teď jsme vlastně zažili dekádu a zejména poslední roky, jako já když si vemu 18, 19, 21, to byly jako velice krutý roky vlastně pro aktivní správce. A samozřejmě, když to takhle obrovská useknu, korelace, jako i vysoká korelace, vlastně jako, nemohl si tou aktivní správou nic udělat. Fungoval. De facto ti to táhlo jako spousta málo společností, jako řekněme to, co se říká velký společnosti, nebo nějaká malá část výseku vlastně trhu. No. A to vlastně bylo pro ty správce těžké. Ale když se podíváš zase na rok 2022, no, tak najednou ten index rovnoměrně vážený překonal index S&P 500, tržně kapitalizační. A když se podíváš do ty tabulky, tak zjistíš, že tam je přesně 50% fondů dokázalo ten benchmark překonat. To znamená, od toho srovnání 93,7 my jsme podstatně dál. A já si skutečně dokážu představit, že může přijít dekáda, kdy ten rovnoměrně vážený index bude lepší. A on by z mého pohledu měl být lepší, protože tam máš ještě navíc ten dlouhodobý trend, že vlastně ziskovost tohohle toho indexu ti roste rychleji než tržně kapitalizační. A ten důvod je vlastně velice jednoduchý. Ten index je dynamický, vstupuje ti do toho spousta inovativních firm a ty vlastně optimálně chceš držet ty firmy, které se ti tím indexem projdou. Jo, když si vemeš Facebook, když vstupoval, tak určitě to hned nebyla top 10 společnost. Byla podstatně níž. Jo. A to je vlastně ta pointa, že já si myslím, že my spíš teď, jako na konci toho, ty minulé dekády, jsme zažívali anomálii velice podobnou tomu, co bylo na konci 90. let, ale ten trh se dříve nebo později vrátí do nějakého normálu a paradoxně jako to budou i ty období, kde ty aktivní správci, jako z mého pohledu si myslím, že budou dělat mnohem lepší výsledky, než je vidíme dělat teď, řekněme, posledních 5 let. My jsme už taky plus minus na konci našeho streamu, jsou tam samozřejmě otázky, ale ty jsou hodně na individuální stoky, nechám určitě Honzu nahlédnout, neřekne, protože všechno nesleduje, když tak se k tomu vrátíme ještě v rámci pondělního tržního expertního výhledu, ale abychom to i nějak zakončili, je jasný, že dneska si přišel obhajovat práci aktivních správců, dal si na stůl hromadu věcí minimálně k zamyšlení, aby prostě lidi o tom přemýšleli trošku jako komplexnějc a úplně jako nešli za jednou věcí a řekli, ha, takhle tě budu hodnotit, ty jsi černej nebo bílej. To jsem strašně rád, že jsi hodil. Ale já ti ještě do toho vložím jednu věc, promiň. Víš, jako
Já když jsem začínal, a už jsem to vlastně tady říkal, já jsem vedle sebe nikdy neměl člověka, jako který měl těch 30 let zkušeností. Jo. A já samozřejmě vidím, že prostě lidi mají tendenci extrapolovat z těch událostí posledního období něco, co podle mě nemusí být pravda. A mně je strašně líto, aby tyhle ty lidi jako dělali tu chybu, kterou já jsem v těch 90. letech dělal. My, jako vlastně ta naše generace, právě Petr Žabža, Honza Maňák, my jsme se všichni jako vlastně učili na vlastních chybách. Ale to je jeden z těch důvodů, proč já jsem se do ty diskuse pouštěl. Jako samozřejmě, že to není o tom, že já bych takhle s klientama nekomunikoval. Když chodím prezentovat, jim neustále jako vlastně vysvětluju ten pohled, o čem je aktivní zpráva a tak dále. Ale trošku, co mi bylo tam vlastně i líto a co jsem si říkal, no, já bych vlastně nechtěl, aby tyhle ty lidi za 10 let jako vlastně si říkali, Ježíš Maria, já jsem si to myslel špatně. A možná teď si jako budu říkat, dobrá, možná si budu říkat, možná jsem to Honzu měl poslechnout, protože on mi vlastně něco říkal, co on už prožil, vlastně má to. Jo, to nejsou věci, jako, které my si tady jako vymýšlíme. Já se těm lidem snažím pomoct. Jo. Z tohohle toho pohledu, protože nechci, aby ty chyby dělali. A samozřejmě z mého pohledu, jako já bych taky jako nechtěl, aby mi do fondu chodili lidi, kteří budou mít špatnou představu o tom, co já tam vlastně dělám. Jo, ty jsi mi do toho vlez, ale jako jenom jsem chtěl říct, i přes ty všechny argumenty, které jsi dal, tak my oba dva víme, že prostě ten trend jako do pasivní správy je vlastně, skoro bych řekl, nezastavitelný. Víš, jak už je před několika lety se to zlomilo, kdy vlastně dneska v pasivní správě je víc než v aktivní správě. Neznamená to, že aktivní fondy zmizely, příkladem si ty, že prostě stále prostě tady jsme místo jako na slunci máš a nejenom jako tvůj fond. No ale tenhle ten, jako dá se zastavit, tenhle ten bagr, jako víš, ty pasivní zprávy, protože tam ten trend je pořád stejný, tam nevypadá, že by jako, ano, jako ty to tady jako mluvíš o tom, že prostě teď to vychází, pak to nemusí vycházet a není to navždy, ale že to je tak silný, že tu aktivní zprávu vlastně jakoby bude válcovat, i když těch argumentů můžeš mít tady stovky, protože to je prostě pasivní, jako to prostě tam přijde. No ne, počkej, já jsem nikdy jako neměl rád tu jako vlastně pasivní, ale je to takové to jednodušší řešení, protože i tam jako občas musíš udělat aspoň nějakou část aktivního rozhodnutí. A je to samozřejmě fantastická inovace, protože vem si, že co bys ty dal za to, kdyby si takhle mohl vybrat průměrného doktora. Jo? Protože samozřejmě jako by bylo optimální mít toho nejlepšího, ale to taky někdy jako je problém přijít na to, kdo je ten nejlepší. Ale jednoznačně, co nechceš, je mít někoho, kdo je úplně špatný. Takže ta volba jako vlastně si šáhnout na průměrného doktora, průměrného právníka, kde minimálně máš jistotu, že ti to neskazí. To je ta inovace, jako která tady, a samozřejmě ten největší skok je vlastně, že to nabízí lidem přece jenom možnost, že dobře, nemusí se tomu věnovat tolik, jak já, ale aspoň jim to eliminuje to, že protože historicky se stávaly takové ty věci, že lidi měli pocit, já si tady přečtu noviny, odložím je, jdu si koupit tuhletu akci a to je celá akciová analýza, já budu úspěšný. A to byly ta spousta chyb, které se jako vlastně dělala. Lidi prodělali všechno. Tak. A minimálně teď má jako vlastně nástroj, kde tu aktivní část ty zprávy nemusí dělat. Můžou se spokojit vlastně s tím průměrem. A relativně ten průměr je jako dobrý výsledek. Ale samozřejmě, myslím si, že se nikdy nestane, že ta průměrná zpráva kompletně převálcuje tu akci. Protože ta průměrná nebo pasivní. No, protože ta úspěšnost ty pasivní strategie právě závisí i na tom, že tam ty aktivní správci stále jsou, protože my vytváříme ty ceny. Správnost těch cen. Jo, pokud by všichni investovali jenom pasivně a nikdo se nedíval na to, jaký tam firmy budou, tak já ti můžu garantovat, že velice rychle se ten trh zapleví jako spoustou podvodů. No, protože když tam nebude nikdo, kdo se jako tomu bude věnovat, tak jako máš ty motivaci jako management jako být vůbec akcionář. Fanovej. Jako prostě takový jako akcionář. No ne, přijdeš, založím si firmu a bude to outright podvod. Jo, protože budu vědět, že nikdo jako po mně nepůjde, nikdo to nebude analyzovat. Je to jenom o tom, kdo je lepší marketér. Kdo tu cenu někam lépe vyžene. No. No. A tohle to vlastně nikdy podle mě jako by nemělo odpadnout, protože jako pak na tom i ty pasivní investoři budou tratit, protože oni skutečně jako se dostanou úplně do jiných toků, než jsou teďkom. Teď se podílej na reálném růstu, co ty firmy. Takže ty děláš takovou kontrolu. Samozřejmě jako část vlastně toho trhu, longaři, shortaři, jsou užiteční, protože my ty trhy jako dlouhodobě srovnáváme do něčeho, že ten pricing a vlastně ten náklad kapitálu odpovídá vlastně tomu, co se tam reálně děje.
Jo, takže určitě je to pro nás jako extrémná konkurence, o tom žádná, ale myslím si, že ta aktivní správa tady stále bude. A jednak, víš co, ono, druhá věc je, že ty občas máš přece jenom nějaké strategie, které není úplně tak snadné, jako vlastně postavit index. Jo. Index, který je obchodovatelný na burze, který se dá takhle jako vlastně lehce kupovat. Samozřejmě v těchto těch segmentech ta aktivní správa bude přetrvávat mnohem déle. Víš, na to jsem zapomněl. Ještě jsme teda probírali všechny ty poplatky a nevím, jestli ho máš nebo nemáš. Ještě vlastně jakoby výkonnostní poplatek, že prostě hodně lidí říká, až vyděláš, tak já se s tebou jako podělím. Ale jakud nevyděláš, tak se s tebou nepodělím. No. Tato vlastně jakoby motivace toho správce. Já nevím, jak je to u tebe, to bych asi chtěl slyšet. A plus, jak by to podle tebe mělo být a vlastně, jak se takováhle věc dá nastavit, aby zase byla tak jako by fair pro obě dvě strany. Jakože, jako já mám taky rád, jako vydělej a nech vydělat. Jak to vnímáš ty? No, tam je samozřejmě ten velký trade-off, že jde to udělat, ale nejde to udělat s tím, že budeme někomu garantovat denní likviditu. Takže vlastně to množství vstupů a výstupů na takovémhle velkém množství klientů, protože to se pak jako extrémně často počítá. Jo. Vlastně, když se podíváš, většina těch hedžových fondů jako jsou spíše omezené na malý počet investorů a třeba reportují, vlastně, ty můžeš jenom jednou za měsíc vlastně udělat vstup a výstup. A pak ta poplatková struktura se dá tímhletím způsobem nastavit. Jo. A z mého pohledu, ano, je to taky vlastně určitý způsob, jak si vlastně uděláš ten svůj business case. Ale my jsme vlastně šli tou cestou, že jsme chtěli dostat nějaké rozumné dlouhodobé akciové investiční produkty mezi vlastně tu skupinu našich klientů. Jo, jako určitě, ne že bychom tam neměli jako vysoce sofistikovaný klienty, máme je, ale určitě to gro. A když se podívám vlastně i na tu strukturu, vlastně to, co naši klienti drží jako fondy, tak stále akciové investice jsou jenom 20% vlastně toho, co máme. Jo, když si vemeš, přece jenom naše skupina klientů ještě stále jako řekněme, je konzervativnější. A prostě ty produkty jsou vlastně přizpůsobené tomu, jaká je vlastně poptávka ze strany klientů. OK. Myslím si, že to je zase téma, které bychom tady mohli s Honzou rozebírat další dobu. Je dobré občas vlastně jako se k tomu prostě vracet, protože tyhle ty otázky Honza dostává často. To není asi poprvé, že jsi slyšel, jestli jsi lepší nebo horší než S&P 500. To, jako, to si myslím, že takhle tě, ty lidi jako občas musí zagrilovat a ptají se tě vlastně, jestli si zasloužíš tu odměnu nebo nezasloužíš, ale jako když si to člověk umí obhájit, už dneska tady udělal, tak proč ne? Jsou tady ještě nějaké otázky? Já nechám Honzo tě nahlídnout, protože to jsou třeba věci, jestli vlastně sleduje, když už tě tady máme, protože vlastně tvé portfolio víme, že ano, jsou tam, je tam techno, jsou tam biotechnologie, je tam nějaký, jsou tam specifický některé sektory tady v Evropě a v Americe, ale jestli z těch věcí, něco jsme už probrali, řešili jsme nějaký ten FED, něco, na co bys se chtěl z těch věcí vyjádřit, nebo máš třeba to sleduješ? Já si myslím, že tam těm firmám, jako vlastně, co jsou zmíněny, bohužel ty mi jako nic neříkají, takže cokoliv bych tady říkal, si myslím, že zdaleka nemá takže to hodnotu. Takže to necháme tady někoho. Co se týče toho Fedu a toho pivotu, tak já jsem to tam vlastně zmiňoval. Tohle je určitě jedna z velkých otázek, které tady budou hýbat vývojem trhu. Moderní energetika. No, to je samozřejmě jako třeba věc, nebo i ty ropné společnosti. Já myslím si, že jedna z věcí, já jsem před rokem vlastně udělal tu investici do společnosti HES a stále jako se vlastně dívám i do těch starších segmentů. A jedna z takových jako zajímavých věcí, které mi tam přišly, je, že jako lidi mají pocit, že já nevím, s nástupem automobility, elektromobility a tak dále, vlastně celý tenhle ten ropný sektor je jako vlastně pase. Jo. Ale ve skutečnosti, když se podíváš na všechny tyhle ty velké tranzice, tak třeba jako velice dobré srovnání je, člověk se může podívat na tabákové firmy. Že jo. Lidi, co kouří, jako to v podstatě neustále klesá. Ale přesto všechno, jako Philip Morris byla jedna z nejlepších investic. Protože to souviselo s tím, lidi tam do toho nechtěli investovat, to prostředí je velice oligopolní, to znamená, jako vlastně mají velice dobrý pricing power. Když se podíváš, kolik stála krabička Marlbora tady v Čechách, vlastně
Já si pamatuju ještě krabičky za, já nevím, 40-50 korun, teď několik se pohybujeme 150. 150, ten dlouho jsem si nekoupil. No, to znamená, jako i relativně takovýhle biznesy jako můžou mít charakteristiky, které můžou být investorama přehlížené. A vlastně v investování jedna z těch důležitých věcí je, že ty potřebuješ najít dobrý fundamentální příběh a potřebuješ ho najít dříve, než to ty lidi vidí. Protože pak to v té ceně není započlený a můžeš realizovat vlastně nadprůměrný výnos. A to je to tvoje práce. Jo, a to je moje práce a já se někdy jako vlastně se dívám, takže z mého pohledu jako možná to, co je jako nejzajímavější v tom ropném sektoru je to, že teď jako to vnímání toho sektoru je takové, že tam už nic jako zajímavé nebude. A paradoxně dokonce i ty investoři vlastně tlačí na ty... ESG a tak. Jo, tlačí vlastně na ty managementy těch ropných společností, aby už pro boha nedělali žádný vrty. Veškerý to cashflow vypláceli v dividendách nebo vypláceli v buybacku. No ale když si vemeš, jako když se nebude vrtat, no tak vlastně i ty ropy, která jako se vytěží, bude méně. A ono paradoxně jako vlastně v tomhletom prostředí, samozřejmě ta celková spotřeba ropy možná bude setrvalé klesat. Ale pokud v tom prostředí bude neustále přebytek poptávky nad nabídkou, no tak ty firmy budou žít ve velice dobrým prostředí. A možná tohle to může být to překvapení pro tu další dekádu, že paradoxně možná tam se najdou jako velice zajímavé společnosti. No. Když jsme vlastně otevřeli ESG, tak jenom bych upozornil, že příští týden je tady velká konference o ESG investování a ESG firmách a obecně, co se vlastně v té ekonomice v této oblasti, nejenom zelené, pro ESG jako větší termín, větší pojem děje. Máme banery na hlavní stránce, můžete se podívat, o jakou konferenci se jedná. Část té konference budeme nakonec i streamovat na hlavní stránce investičního webu příští čtvrtek, tak jenom bychom do toho nahrál. Tam o ropě toho moc nebude, ale dejme tomu, i ten pohled je zajímavý, protože hodně vlastně správců dneska hledá tyhle ty zelené v uvozovkách společnosti. Takže to byla pozvánka a Honzo, asi bychom mohli být ještě tak jako hoďku tady, ale třeba příště. Já moc děkuju Honzovi Hajkovi z fondu Topstock, že dneska přišel do investičního webu. Díky, Honzo. Petře, děkuji moc krát za pozvání a za skvělou diskusi a samozřejmě velice rád přijdu, kdykoliv mě pozveš. Bylo to fun, jako vždycky jsem rád, že vlastně jsme navázali na tu diskuzi a na ty rozhovory, které jsme tady řešili před Honzou. Já jsem rád, že vlastně na to i mohl sám reagovat, protože to byl jiný názor. Rádi pozveme i portfolio manažery dalších fondů, které byly v té analýze zmiňovány, aby řekli svůj pohled, jak oni to vidí a kde se nějakým způsobem, jak se cítí dneska i v tomhletom prostředí, protože Honza mluvil také o tom, jak vidí ty trhy. Takže ještě jednou díky a brzy na viděnou na investičním webu. Děkuji moc. Naschledanou.